2 minus, 2 minus. Jste mě zabili ze zadu, vole. A blízko. Ne. A to jsi poslední nebo ne? Jsi poslední? Jsi poslední nebo ne? OK. Na blízko. Kámo, ty vole. Ano? Ty fakt, 7 rám, ty vole, ze 3 metrů. Dostal jsi 2 nebo 3. Dvě nebo tři. Podíváme se na kameru. Chceš to řešit? Bacha, už nás pušujou ze strany, Luky. Bacha, můžeš dostat záda. Sorry, promiň. Tam ho právě dostal do zadku a šel dál. Dobrý, už se vrací. Přebíhali asi 4 nebo 5, jo, jsem doleva. Jo, jo. Půjdou teď dopředu, hodně. Půjde jich hodně, jo, teď. Sorry. 3 minus. Thank you.
Už máš nebo ne? To je doba, ty vole. Napravo jeden vevnitř. A? Zkusíme? Kulička, kulička. Jo. Na klouz. Tak já to musím vyběhnout, že třeba musím to vás. A půjdu za toho, no počkej. Ne, já půjdu za toho, vyběhnu to. A jdem? Jdeš, jdeš. Kámo, už jsi umřel před. Halo! Co? Ty vole, jsi debilní. Co? Ještě se ptáš co? Já umřu na něj a ty se na mě podíváš a z metru mě nakropíš čtyřikrát. Ty vole. Sorry, promiň. Mám? Mám? Ty blázne! Já mířím celou dobu, věř mi. Zase naproti, naproti. Jo, jo. Už není. Tady na blízko? Jo, jo. Já půjdu, jo. Ty
Sú naproti. Dobrý, dám to hlavu. GG. Konec. Já půjdu. Tak, to nevadí. Mám.